Jo, teď OK. sleduj, zač, jako v čem je byl vlastně dobrý a co se proč, nevím, proč jsem neudělal dřív. OK. A co ten? Tohle mě naučila jedno věc, ne, když... Neville, kurva. Když máš něčím problém, strč to slézel do jámy, rozumím. Aha. Ne, on se toho nedokáže ani dotknout. Co je tohleto? Help, chat, máte nějaký, nějak nás... Počkej, pozacená. Někam nás jako pošťuchnete tím správným směrem. Počkej, co je tohle, co je to bylo? Je to to, že když je to ve tmě, tak ty vole, proč jsme mrtví skoro všichni? Co bychom si měli dát rest zas? Je to to, že když bychom na to dali třeba magickou temnotu, tak se to otevře? Tady počkej, něco bude. Tady něco bude, to jsem si jistý. Zatím mě to neříkejte, ale já jsem si jistý, že tady. To bylo je divný. Jak tam dá skočit, já jsem nebyl, to mě nenapadlo. Hele, mám tady něco. No jasně, nice. Mohli byla zasvěcená silné prosící všechny, aby přijali požehnání měsíční pany a podíleli se na její odměně. Tak teď možná by to mohl helpnout, ne? Yes. Yes, kámo, máme to. Takže teď, když půjdeš zpátky, tak podle mě damáš nedostaneš, použiješ tu... No to nevím teda, no. Nope. 14 damage. Tf. Mám 4, než padnu. Pojďte, budeme spolu. Nazdar, Arkoniusy, čau. Řešení je v této jaskyni, takže ne... No, já vím. ...na tomhle místě přímo, chápu. Ale jak to, že teďkon to nemůžu použít? Ale tak prohledávej tady, já se jdu podívat po dalších... Možná se znásilné. Prosí si všechny, aby přijali požehnání měsíční pany a podělili se na její odměně. Je, jasně. Já musím tady někde sehnat... Nějak se někde musím pomodlit, musíme se tady někde pomodlit, podle mě. Dostaneme pak to požehnání a pak to bude otevřít, si myslím. Díky. To se bude hodit, ten je super extrémně levný. Okay. Jo, ale tady nahoře jsme nebyli. Jste skvělý, díky, čete. What? Hele... Máš něco? Jo. Já jdu za tebou. Podívej se, kdo jsem... No já jdu za tebou. Dvakrát mi tady neuspělo vnímání, takže tady je něco, co nevidím. Za tebou. Jak je zkrátka pro jump? Zetko. Y. Jako na naší klavesnici Y. Ono by být neviditelný ten ďábel. A dává... K4 plus 3 plus D, 6 damage a ještě lítá? It's fucking crazy. Vnímají neuspělo, takže asi máme smůlu. Teď nevím jak na to. Dál. Jo takhle. Nikdo to tady nedal, říkáš. Škoda, že jsem si na to třeba nemohl vzít jako inspiraci, nebo tak. Jo no. A když jakoby se vzdálíme a znovu přijdeme. Uvidíme. Tak. Žehnání Selune. Je to tady? Ještě nahoru. Kogi. Hledáme správně, ať se tady nezasekneme na nějaký blbosti, že? Pojď.
Protože legit nevím, jak to jinak udělat teď už, no. A jako fakt to je složitá cesta, která jsem vedla a... Přijde mi, že to by tady mělo být něco jako... důležitýho. Tady je přístup, takže tady to nebude. Počkej, tady? What? Bych to, nebo bych tím to rozmrdat? To bylo docela cool, ne? Čete? To bylo vtipný. Hodit to... Ok, něco zkusím. Něco zkusím. Delegrace. Jo jasně, takže ne, jsme špatně, ten papír je doopravdy to řešení, my jsme na to přišli, jenom jsme to nedotáhli do konce, prej. Ok, já ještě něco zkusím jinýho, jenom z prdele, počkej, snad nechcípnu ty vole teď, nejhorším to musíme. No, tak to taky doufám, no. Počkej, já to tady teda uložím. Ale chci zkusit jenom, jestli to třeba sestřelí aspoň tohle, to mě se jako zajímá. Au! OK. Naště jsem to přežil, ale zkusil jsem na to hodit ten velký kámen, jenom z legrace. Jo, jasný. Jestli se to rozkřachne, a ono ne. Je mi to jasný. Maybe another time, yeah? Přemýšlím. Oni jsme tady do ty knížky. Třeba ta pointa je ho tam jakoby odníst. Nějak. Protože já ho nemůžu sebrat. No tam říká vlastně nic jiného, veď? Jenom tohle. Takže tu modlitbu. A já bych tak nějak čekal... Zapálíš ty svíčky třeba? Asi blbost, ne? To jsou tamhle vedle. Celunitu a tohle je celunina pečeť, jo. Svíčka asi ne, no. Počkej, co to teda říká ten papír ještě? Znova. Pro jistotu. Modlitba zasvěcena silně prosící všechny, aby přijali požehnání měsíční Panny a podíleli se na její odměně. Přijali požehnání měsíční Panny a podíleli se na její odměně. Co je odměna měsíční Panny? No, napadlo mě něco. Co? To by bylo dost cool, kámo, ale. Můžu zkusit. Ty pičo, kámo, jestli to je ono, tak to je cool. Podle mě musíme počkat do noci. Myslíš? Ale tady nejsou pedení cykly, ne? Jenom, že jsou a nahoře ze zhora sem svítí teď sluneční světlo, že jo? Jo, to je pravda, no. Mapa, denní, kde se tady přepínat čas nebo čekat, nebo něco? Určitě jo, ale nevím kde. I... Mapa, majáček, jasně to je tohle, to nechci. A vstup do režimu kolo ne. Štít víry, přehled postavy, co je tohle, zobrazit skupinu. Tak dáme krátký odpočinek zatím minimálně. Yes. Ale to tady nemusí být určitě, to musíme najít. Sama voda, prej ne. A to by bylo cool. Koukám, bylo by to půl, ale já fakt myslím, že tady není mechanika na přepínání času. Počkej, ještě se tady podívám, ještě se tady podívám. Jestli to tady někde nemáme. Zachraň Arabelu, vole, co to kurva? Okay. Bylo to něčím zakryt, aby na to jako nešlo. Jsem mrtvej.
Jo, to byl hrozně dobrý nápad. Co já jsem chtěl přesunout. Já to načtu. Jo, tak, chápu. Já to načtu. Ne, počkej. Promiň. Já jsem tě mohl zvednout, to je v pohodě. Samá voda, ty vole, vsaď se, že to je taky jako napověda, že třeba to musíme hodit do vody na něco. Jo. Určitě, všechno je napověda. Hodí ten papír do vody. Já prostě zapálit ten papír, nebo co bude, jako zničit ten papír. Proč? Co se tam říká? Na tom papíru? Pochcat tu truhlu, přesně. Jo, no. Jo, počkej, ne, já jsem... Tohle nic nedělá. Jo, ale... Já se tam dostanu. Prostě takhle. Ajojojo, ajojojo. Mamutíku. Ajojojo. Děkuji moc krát za 5měsíční resub. Proč nemáš 500 subů? Nevím. To je otázka na vás, ne na mě. Ale i tak jsem spokojený. Jo, já tam mám takovýhle bait číslo. Tak i tak, to bylo pochvala, vole. Jo, aha, pak pardon. Děkuji moc krát. Děkuji. 500 subama děláš si prdel? Ne, to já jsem, on se mě ptá, proč nemáš 500 subů, tak jsem tím myslel jako, že to, že to neřeším. Ne. A já jsem se pak mlátil do hlavy, jak je to jednoduchý, tak to je super, to je super. To je možná věc překladu, možná si lámeme zuby na překladu. Prasopal píše, a díky a vítej tady, na tom papíře je to špatně popsaný, on ten papír sám o sobě je modlitba. No, tak ten papír... No to je škoda, že nemůžu jako nic říkat, já bych to nejradši řekl teď tady před tou truhlou, že jo, a hotovo. No právě. No ano, tady je to napsaný modlitba zasvěcená silně prosící všechny, aby blablabla, ale jakoby jak mám tu modlitbu... Jo, aha, jsem kretén, no jasně. Vylámali jsme si zuby čistě jenom na mechanice té hry prostě. Ty můžeš vzít tu věc a dát... Jenom to na musíš right kliknout, že jo. To znamená teď já vezmu ten papír a ho použiju na... Skvělý, to je úplně, jak se vůbec nic nedělo, tak jsem se úplně... Ověření obratnosti, proč? Počkej, ona mi říká, nech to být raději, nebo to dokonce znič, pokud je to možné. Ale proč? Já nevím, asi jsem něco vzal z té truhly, co ještě... Počkej, mám inspiraci, hodil jsem osmičku. Počkej, Matyáš, počkej, přinejlepším je to bezcenné, při nejhorším kdo ví. Ale já házím záchranný hod na obratnost teď a nevím proč. Počkej. On... Musím použít inspiraci. Vydrž. Jo, ale musíš počkat, až já dojedu dialog. Já teď se tady ona mi říká, že to máme zahodit. Ta naše stíno, to logicky, že jo. Nezahrávej si s tou měsíční čarodějnicí nebo jejími cetkami, budou z toho jen potíže. Jo, jasně. No jasně. Ano. Ty vole, mám hodně hustý zastrašování, WTF, ale i přesvědčování, dobrý, nemůžeme jen tak nechat být věci, které by mohly potřebovat, buď rozumná. Přesně. Okay. To bych snad měl dát, ty vole. Just stop, be the bitch. Yep. Povedlo se mi to jen tak, ale povedlo. Tak uvidíme. Fine. Perhaps you can sell them for a couple of coins. Ok, done. A teď teprve můžu k tobě. Ale no a co mám dělat, inspiraci nebo ne? No, buď inspiraci nebo něco, co mi pomůže v tom hodu, protože já potřebuji se hodit znova, teď jsem hodil 8 dohromady, mám plus 1 bonus, potřebuji hodit 15. Mám 4 životy a nevím, na co házím. Tak to děj znova a já ti dám inspiraci a zároveň za srdce s tím ti dám. Tvoje věc na to půjde. A možná mi to dej teď a než kliknu, že to chci hodit znova, abych to tam potom už měl v tom výčtu. Ok, to je takhle debilně udělaný, jo? Ok. Já nevím, ale proč to právě? Jasně, barskou inspiraci ti nedám, ale srdce s tím ti dá aspoň... Vedení, jo. Guidance, no. A jdu radši od tebe trošku pryč. Tak to je hustý, jako narvat tam tohle. To nemůžu stejně přečíst, what the fuck? Prosím. Yes! Parada. Kritika.
Nice, pěkně, pěkně. Dobrý, tak jo. Krvekámen, to taky zní extrémně hrozně. Modlosilon je fajn, extrémně hrozně. Já se podívat, co jsem to tam teda sebral, že to je tak strašný. OK, Lunokapův přívěsek se to jmenuje. Kroutí vitamin. Když má nositel 50% bodů zdraví nebo méně, nevyvolává příležitostné útoky. Wow. To se mi na toho Torgela extrémně hodí, že jo? To je super. No jo, můžeš, jo. To je hezký artefakt, jakože je dobře vymyšlený, jakože do reálného D&Dčka stolního mi to přišlo jako bomba. Protože ti to není jako, máš plus 3 pičovinu, ale říká ti to, přemýšlej víc a budeš odměněn. Tak situační, ale na dobrý situace. Jo, přesně, to je super. Dobré, tak jo. Hele, jak super. Jsme na tom teď teda? Jak moc si chceme dát? Asi short si dáme, předpokládám? Dáme si short a pojďme, jo, to jsi udělal? Pojďme před jeskyni a pojďme si dát be right back scénu, já si dám kafe a pak to dojedem. Jo? Yes, okay, počkej, tak já si musím ale nějak tady importnout nějakou be right back scénu, protože já žádnou nemám vlastně. To je puštěný, to je spousta streamerů, to má jenom puštěný. Jo? Vůbec nevadí. Asi stejně to bude prostě jenom 5 minut, já si fakt dám jenom to kafe a stejně jako v 5 bych chtěl končit, takže možná třeba lehce po 5, ale... Jasně. Jo, já taky no. A na unikovku večer s Johankou, to jo. Nice. Tak snad vás to nerozhází vztah. Hele, byli jsme asi 4x na unikovku. A tak to je dobrý, tak to je super. Jasně. V podstatě vždycky jsme se pohádali. No to je normální, já taky jsem, no jasně. Šílený, jakože fakt to je... Aspoň, že už víte, jako, že to tak bude, víš? Jako... Jo, ano, my se s každou jakoby učíme, co dělat teda jinak, aby to nedopadlo takhle. Jasně. OK. Čete, tak já tady, nevím jak Matyáš, já si tady dám krátkou beer back scénu, jenom si skočím rychle na záchod a udělám si kafe, preso, takže za 5 minut plus minus jsme tady a ještě dál hrajeme. Díky za koukání.
Děkuju. Já jsem tady vítal Fight Jirku a říkal jsem mu, že nevím, co se stalo, ale že tady nesmí být moc emotů za sebou, tak jenom jsem se mu to snažil vysvětlit. Fight Jirko, vítám tě tady. Snad všechno cajk, snad ses nenaštval. Máme ho trošku přísnějšího, toho Streamlabs bota. Gertmane, ahojky, vítám tě tady. Vítám vás tady, když tak ještě nově na Balderech 3, který my určitě plánujeme velice, velice potom hrát s Matyášem takhle v tom tandemu. A koukal na reklamu mezi tím, OK. A až to vyjde, což by mělo být po letních prázdninách, do té doby bych chtěl udělat nějaký videa o celém tom lore, o celém tom světě, aby některé ty souvislosti třeba jakoby vám lépe docházely, abyste si je více užili. Zároveň třeba jak fungují některé věci přímo jako mechaniky v té hře. Myslím si, že mám spousty nápadů na videa. Třeba jako video, v čem se pravidlově liší hra oproti stolnímu RPGčku a podobně. Myslím, že by mohlo být super. Jinak Líný rodič mám taky doma, je skvělá kniha. Já jsem dočet asi jenom do půlky, protože jsem línej, fejtýrko, ale vlastně jsem zjistil, že se podle toho řídím automaticky, takže tak, no. A samozřejmě pokud Matyáše neznáte, tak teď máme kostream s Matyášem, stačí si jenom prokliknout na Krotitele draků, dát tam follow a určitě někdy kolem září budeme tuhletu hru hrát jak bláznivý. Zdravím, právě jsem se probral po dvouhodinovém šlofíku, ale ještě se necítím na to dělat tu oškovec na P, tak se chvíli zdržím, to je správně. Máte když tak odkaz i v chatu, tak se můžete jednoduše prokliknout. Jsem teď pozvaný na D&D a hrozně mě zajímá, jak moc to bude rozdílné od Baldur's Gate 3. Uvidíš. Úplně. Je to úplně jiný, ale tohle je taky fajné. Je to vlastně jakoby víc railroadovější, ale zase máš víc pocit, že to máš pod kontrolou. No. Minimálně dle mého názoru, upřímně. On má furt toho vyvolaného ďáblíka, OK. A ten je neviditelný do dlouhého odpočinku. Wow, to je cool, jak se jim. Kombat a mechaniky právě že ne. Podobný, ale některé věci tam udělali jinak. Právě o tom bych třeba jedno to video chtěl udělat, aby prostě člověk třeba co zná D&Dčko jak svý boty a chtěl začít hrát tohle z toho pak v tom září, tak aby se podíval na krátký video 5-10 minut a hned věděl. Případně to můžete celý sledovat v streamovém režimu přesně a překlikávat mezi našima streamama. My už jako by vlastně ještě budeme hrát chvíli, ale budeme spíš jako směrem jako ke konci budeme končit. Směrem ke konci budeme končit, ale on je Pact of Chain, je to tak, ale budeme hrát pravidelně, chceme to s Matyášem vlastně projít celý a v češtině nejnovější, kterou máme díky překlady her.eu a uděláme to tak, že nevím, jestli jako to zvládám každý týden, ale vždycky vám dáme vědět a chtěli bychom vlastně teď, jak jsem dohrál s Francem Baldry 2, tak něco takového teď s Matyášem udělat. S tím, že potom až pojedeme na novo, tak nevím, jak to má Matyáš, ale já bych si asi vzal třeba možná úplně novou postavu, nebo něco takového, uvidíme. Já si v klidu marodím bez vycházek, tak jsem dal rodině pusinku, mám teď čas, kdy tu není žádný pavián. To zní dobře, Fajtýrko. Na mě taky něco leze, ale mám pocit, že už to mám spíš za sebou, takže snad už dobré. Jsem přišel nakonec, ještě půl hodinky minimálně budeme hrát. Ale moje ženuška potom jde večer do divadla a já, když bych měl štěstí, tak bych chtěl ještě, protože venku je hezky, že jo, si napletl. Já bych chtěl zkusit ještě si jít vyběhnout ven do Stromovky. Co vás to je až pro 4 hráče? OK. Bude Matyáš čůrat do 16.55? No, to uvidíme. Jsem sám zvědav. Já ho mutnýho nemám, koukám. Jo, takže... Spíš jako se můžu spíš... to hecnout klidně. Jo, je tu. Jsem chtěl říct, že možná zapomněl na to, že streamuje. To mi napadlo jako reálnější varianta. Chápu, protože to se klidně stát mohlo samozřejmě. Tak jo, tak můžeme jít dál? Tak já jsem si musel jenom rychle vzít extrémní hlad, takže to ale tady takhle přepínám. Co to máš na tou hlavou u toho vila? Cena, díky moc. Tak jo, počkej, přepínám se teda zpátky do hry. A jsem tady, cože? Promiň, co jsi říkal Vilovi? Co to máš nad tou hlavou u toho vila? On zakástil kletbu jako hex. A hex je tedy přenositelný, takže on neskončí po nějakém čase, ale po... Jo, vlastně ne, a když pak zabíjíš, tak vám to dá furt dál. Přenést na další bytost, když tu jednu zabiješ. Rozumím. Tak jako třeba
A Hunter mají takhle Hunter's Mark, no. No, no jasně. Kružené boty, okej. Okay. Co to je válej, okej, okay. Chomáčník. Jdeme na ty gobliny? Jo. Znamená tady nahoru a přes ten most. Okay. Most přes řeku. Kvaj. Mm-hmm. Kvaj, no přesně, no. Taky mě to napadlo. Jsou takový ty kompulze, jak prostě, když ti něco přijde podobný, tak to vždycky musíš říct, že je to podobný, že jo. Co jsi našel? Záchrana? Já jsem něco, já jsem hodil nějakou záchranu a vůbec nevím na co. Já takhle. Já už vím rozumím. Na co. Jsem to dělal jenom kvůli tomu. Já bys si věděl. Tak, dobrý. Jo, jo, to je super. Tady jsme fightili, tak můžeme mít problém, ok. To je dobře. Hele, ale jakoby jsme docela vyčerpaný, no. Nebo takhle, já mám 4 ještě kostky. Vysátý divočák? Oba ty, no, já kámo! Ale ne, kdo to mohl udělat? Neuvěřitelný. Ježiš miluju, mě se nenačetl, takže já tady zírám do prázdné země a říkám si... Já taky. Jo, to je strašný, podívejte na toho divočáka. Yes. Mm-hmm. The carcass